Nezbytné úpravy proběhnou za obchodním domem Lidl na konci ulice Metelkova při vstupu na sídliště Díly za svatým Janem. Plánované úpravy by měly vyřešit dlouhodobý problém s chodníkem. Úzký vydlážděný pruh, který chodník nahrazuje, je nevyhovující, a to zejména z toho důvodu, že zde stěží mohou jít dvě osoby vedle sebe a nemalé potíže také způsobuje maminkám z kočárky. Investorem projektu je výhradně město a jeho cena je 418 749 korun včetně DPH. Součástí prací je rozšíření chodníku, zavedení veřejného osvětlení včetně připojení dvou světel na parkovišti ve vlastnictví Lidlu, tak aby se staly součástí veřejného osvětlení města, úprava silnice, vytvoření bezpečného místa na přicházení pro chodce včetně speciálního přisvětlení a oprava pásu kanálových vpustí příčného odvodnění na začátku ulice Dlouhé. Úpravy započaly 29. října a jejich předpokládané ukončení je plánováno na 30. listopad.